Ty už jsi tady. No, Běta mě to usadila. Nechtěl jsem přijít pozdě. Takže jsi přišel o půl hodiny dřív. Pro jistotu, nevadí? Ne, aspoň vidím, že ti na mě záleží. To jo. Tak pojedem? Jo, ale doufám, že ne do té restaurace jak minule. Ne, neboj, tohle je taková úplně normální pizzerie. Tak to jo. Ještě jsem ti něco přines. Doufám, že ne růži. No, ze skleníku. Je, ale tahle je krásná, fakt. Jo? Děkuju. A neměla by být pusa až na konci rande? No, tak bude třeba ještě jedna a další. Pardon, nevyrušil jsem vás? Ne, ne, my už jdem. Najít lásku je dobré, ale nehledat a dostat je lepší. Shakespeare. Hned se nám půjde líp, profesore. Slunečná. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.